Krásný den a ahoj, já vás opět zdravím a vítám v mém kreativním YouTubeovém studiu. Pro ty, co jsou zde poprvé, mé jméno je Soňa a na tomto YouTubeovém kanále pro vás připravuji návody na háčkované projekty. A dnes mám pro vás připravený návod na úplně jednoduchou, krásnou halenku, takový letní topík, přehoz přes tričko, tílko nebo šatičky. Je háčkovaný jako jeden kus, jenom s tím, že uprostřed vynecháme prostor na výstřih, je háčkovaný po řadách tam a zpátky a to tak, že háčkujeme zároveň přední a zadní díl, potom vynecháme prostor na výstřih a doháčkujeme pravou část halenky. Je háčkovaný úplně jednoduše, jenom dlouhými sloupky, řetízkovými očky, takovým klasickým V-čkovým vzorem. A ten topík si můžete uháčkovat, jak budete chtít, dlouhý, takže to může být třeba tunika nebo opravdu hodně dlouhý přehoz přes plavky, třeba i s páskem v pase. Můžete ho upravit, jak budete chtít mít široký. A to háčkování je tak jednoduché a rychlé, že ten topík máte hotový za odpoledne. Já jenom ještě připomenu, že podrobnosti k tomuto návodu naleznete jako vždy v boxu pod tímto videem a psaný návod je k dispozici zdarma na mém blogu nebeská.eu. No a já už se strašně moc těším, že se nyní pustíme společně do práce. Já jsem si k háčkování vybrala velice zajímavou, atraktivní, takovou tu netradiční přízi, která se jmenuje Sisi. A já vám teď tady ukážu detail té příze. Vidíte, že tam jsou proplétané takové stužky mezi třemi černými nitkami a já jsem zvolila tuhle takovou zabarvenou do stříbrno-zlaté barvičky. Návin v tom jednom 100-gramovém klubíčku je 120 metrů, složení je 50% akryl, 45% polyester a 5% vlna. A já jsem spotřebovala dvě klubíčka. Budeme začínat základním řetízkem a já si k ruce beru velký háček, háček číslo 8. Můžete si připravit ještě označovač, jehlu a nůžky. Označovačem si označíme umístění výstřihu. No a ten řetízek si uháčkujeme tak dlouhým, jak budete chtít mít dlouhý ten topík a ta délka toho řetízku je dvojnásobná, protože my budeme háčkovat zároveň přední a zadní díl. Začneme klasicky pevným uzlem, uháčkujeme řetízek a já ještě doplním, že počet těch řetízkových oček musí být násobek 3 plus 1 řetízkové oko. Já budu háčkovat halenku do pasu, nebo spíš nad pas a takovou kratší, aby se hodila hezky k šatům nebo k tílkům. A ten vzoreček je hodně volný, pružný, takže se přizpůsobí krásně postavě. Tak já se pustila do řetízku, háčkuji ho poměrně volně. A jakmile budete mít uháčkovaný řetízek, tak je tedy, jak říkám, poměrně dlouhý, protože to je opravdu na délku, tak jak chcete mít ten díl dlouhý od ramene dolů a ta délka je dvojnásobná, protože háčkujeme přední a zadní díl dohromady. Super. Tak a my budeme nyní háčkovat takový V-čkový vzoreček. Já si odpočítám na začátku 4 řetízková oka a budu háčkovat do 4. řetízkového oka jeden dlouhý sloupek. Za dlouhým sloupkem následují 2 řetízková oka, 1, 2 a do toho stejného řetízkového oka, do toho 4. háčkuji ještě jeden dlouhý sloupek. Takže tohle je v principu ten V-čkový vzor, který budeme háčkovat. Dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a dlouhý sloupek. Potom si nahodím přízi na háček, přeskočím 2 řetízková oka a do toho dalšího, do toho 3. háčkuji opět V-čko. Takže dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, 1, 2 a dlouhý sloupek do toho stejného řetízkového oka, kde už mám uháčkovaný ten první dlouhý sloupek. Perfektní. Super, další Včko. Tak a já budu takhle háčkovat Včka až do konce řady. Vždycky si přeskočím 2 řetízková oka,
do dalšího, to znamená do třetího háčku je dlouhý sloupek. Následují dvě řetízková oka. A do toho stejného řetízkového oka háčkuji dlouhý sloupek. Super. Tak a už mám uháčkovaná tři Včka. A tak to budu pokračovat až do konce řady. Skvělý. A já mám celkem uháčkováno 26 těch Vček. Tak. Takže takovýhle Včkový vzoreček až do konce řady. I do toho posledního řetízkového oka by vám mělo krásně vyjít to jedno Včko. A budeme řadu začínat třemi řetízkovými oky. Já tato tři řetízková oka nepočítám jako náhradu za sloupek. Naopak, oni nám tam na konci každého toho dílu v té spodní části vytvoří takový hezký obloučky. A teď budeme háčkovat Včko do Včka. Takže dlouhý sloupek do těch dvou řetízkových oček, dvě řetízková oka, a dlouhý sloupek zase do té řetízkové mezery, do těch dvou řetízkových oček. Nahodím přízi, přesouvám se do dalšího Včka a háčkuji Včko do Včka. Takže zase dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a dlouhý sloupek do stejné řetízkové mezery. Takže holky, takhle úplně jednoduchý vzoreček budeme háčkovat Včka do Včka. Vy už ho ode mě znáte, já jsem ho třeba používala na té efektní přízy šárí. Ono, když háčkujete s těmi efektními přízemi, tak ono je dobré zvolit takový co nejjednodušší vzorek, nejlépe i děrovaný, abyste se mohli orientovat třeba pomocí prstíků, pokud by vám tam zanikal ten vzoreček. Takže já háčkuji Včko do Včka, dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a zase dlouhý sloupek do stejné řetízkové mezery. A velkým háčkem se háčkuje opravdu rychle, pohodlně. Krásně to háčkování přibývá. Tak a já budu takhle háčkovat až zase do toho posledního Včka. Do posledního Včka háčkuji zase Včko do Včka. A pozor, nebudeme háčkovat do té mezery mezi Včkem a těmi třemi řetízkovými oky. Pozor na to, takže končíme opravdu Včko do Včka. Do té dvouřetízkové mezery. Práci otočíme po doháčkování Včka a začneme háčkovat tři řetízková oka. A takto háčkujeme teď už pořád, až budete spokojené se šířkou toho předního i zadního dílu. Takže Včko do Včka, hotovo, tři řetízková oka. Otáčím práci. A zase háčkujeme do toho Včka, takže do té dvouřetízkové mezery. Dlouhý sloupek, dvě řetízková oka a zase dlouhý sloupek do té stejné řetízkové mezery. Skvělý. A další Včko do Včka. Já jsem zvolila takhle jednoduchý vzoreček, abyste se při háčkování s touhle přízí nestratili. Taky jsem chtěla tu přízi vyzkoušet, protože s ní háčkuji poprvé a byla jsem moc zvědavá, jak se s ní bude pracovat. Ona možná bude tahle příze o něco lepší na pletení, nevím. A budu moc ráda, když mi dáte vědět, jestli jste touhle přízí už pracovali. A na háčkování si myslím, že by se určitě i hodila jako nějaké doplňky k háčkovaným věcem, protože vypadá opravdu velice zajímavě, tak luxusně, efektně. Tak já budu nyní pokračovat v háčkování a potkáme se za chvíli, jakmile budu mít doháčkovanou správnou šířku toho topíku. Tak, takže takhle vidíte, se přeloží vlastně přes sebe.
ty jednotlivé díly, takže tu máme přední a zadní díl háčkovaný najednou. A jenom je nyní potřeba uháčkovat správnou šířku a potom se pustíme do výstřihu. Tak, super. Já jsem si uháčkovala 11 řád a nyní háčkuji 12. řadu. Háčkovala jsem tak, že jsem háčkovala do prvních 13 Vček. Takže do prvních 13 háčkuji 12. řadu. Stále tedy Včka do Včka. A označila jsem si mezeru pro výstřih, kde jsem vynechala 5 Vček. Takže já mám vlastně uháčkovanou jakoby celou řadu na zadním dílu. Mám celkem 13 Vček. Dohromady jich máme 26, takže já jsem přesně v půlce. Potom přeskočíme 5 Vček a doháčkujeme spodní část toho předního dílu. Takže takhle to bude jednoduché. Já změřím jenom, jak mi vychází ty díly na výšku, takže my jsme nyní na 45 cm, tedy na délku, a na šířku mám 23 cm. Ten vzoreček je opravdu hodně, hodně pružný. Takže my budeme nyní pokračovat v háčkování předního dílu. Já budu přeskakovat 5 těch Vček a zároveň musím uháčkovat řetízek a ten bude mít 17 řetízkových oček. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Super. Háčkujte ten řetízek volně, ať se vám nestáhne ten výstřih. Nyní tedy přeskočím 5 Vček, já jsem si tam pro jistotu dala označováč a háčkuj do toho následujícího, do toho 6. A zase háčkuj klasické Včko, takže dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a dlouhý sloupek do toho stejného Včka. A pokračuji dál a mě tam vlastně zbývá 13 minus 5, takže 8 Vček do konce řady. Na každém tom díle mám 13 Vček. Já doháčkuji řadu, uháčkuji 3 řetízková oka na otočení a háčkuji Včko do Včka, takže 8 Vček. A doháčkuji zase zpátky k tomu řetízku a budu háčkovat Včka, vlastně úplně stejně jako na začátku. Přeskočím 2 řetízková oka a do třetího háčkuji dlouhý sloupek, 2 řetízková oka a do toho stejného řetízkového oka, do toho třetího od začátku řady, od začátku řetízku háčkuji dlouhý sloupek. A zase přeskočím 2 řetízková oka a do toho třetího háčkuji dlouhý sloupek, potom 2 řetízková oka a do toho stejného řetízkového oka háčkuji ještě jeden dlouhý sloupek. No a pokud háčkujete stejným způsobem jako já, na stejnou velikost, tak vám tam vyjde 5 Vček. Takže přeskočím 2 řetízková oka, do dalšího háčkuji dlouhý sloupek, 2 řetízková oka, a do stejného řetízkového oka dlouhý sloupek. Máme tedy třetí Včko. Čeká nás tam čtvrté, páté. Zase tedy přeskočím 2 řetízková oka. Do dalšího háčku i Včko. Dlouhý sloupek. 2 řetízková oka. Dlouhý sloupek. A zase přeskočím 2 řetízková oka, do dalšího háčkuji Včko a zůstávají nám tam 2 řetízková oka, která přeskočím a už budu zase háčkovat do toho dalšího Včka, které nás tam čeká.
a my tam máme 13 Vček do konce řady na tom zadním díle, takže do každého Včka háčkuji Včko. Tak co říkáte, je to opravdu jednoduché. Takže máme 5 na tom řetízku. Je tedy potřeba počítat vždycky ten násobek 3 krát počet Vček, to je tedy 15, 3 krát 5, plus 2 řetízková oka. Takže ten můj řetízek měl 17. Pokud byste přeskakovali víc těch Vček, takže 3 krát počet těch Vček, to jsou tedy 3 řetízková oka krát počet Vček plus 2 řetízková očka k tomu, aby vám hezky vyšel ten počet. Tak a nyní tedy háčkuji Včko do Včka až do konce řady. 3 řetízková oka na začátku řady a zase Včko do Včka. No a takhle můžete háčkovat a uháčkujete stejnou část, jakou máte na levé straně, tak budete mít i na pravé. Stejně širokou. No a tím pádem budeme mít uháčkovaný ten topping hezky jako jeden kus v celku a pak už si jenom sešijeme strany toho předního a zadního dílu. Takže mám 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 těch řad. Potom ta 12. byla ta prostřední na výstřih. Takže stejný počet řad bude i na té druhé straně. Tak a já už mám hotovo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Super. Můžete i přeměřit. Tak. Tady vidíte, jak krásně se nám hezky vytváří ten obloučkový spodní olem toho topíku. Tak, skvělý. No a nezbývá, než sešít strany. Já je tedy budu sešívat jehlou, nebudu je záčkovávat, aby nám tam nevznikl takový tlustý šev. No a sešiju si vlastně stejnou část, stejně dlouhou část, jako mám tu část k výstřihu, to znamená 8 těch Vček a 5 vynechám. A to bude prostor na paže. Průrámky. Tak, super. Tak já ještě přeměřím šířku té holenky. Takže vychází nám na nějakých 47 cm. Na výšku máme 43. A ten výstřih, hloubka toho výstřihu, je 19 cm. A stejně tak i ty průramky. Ty si potom nechám na to sešívání. Tak. Samozřejmě můžete si ten otvor na paže uháčkovat, nebo spíš při tom sešívání a ponechat větší nebo menší. Tak, já jsem sešívala na té rubové straně, takže ještě přetočit. A takhle krásně nám ta halenka vychází. Tak já mám opravdu velkou radost. Je to takové rychlé háčkování za odpoledne nebo půl den. Máme hotovo háčkování velkým háčkem číslo 8. A zbylo mi opravdu jenom něco maličko z toho druhého klubíčka. Já vám moc děkuji za pozornost, doufám, že se vám tento videonávod líbil. Přeji, ať se vám to pík povede a budu ráda, když se pochlubíte, jak vám to dopadlo. Přeji pohodové háčkování, pokud se vám videonávod líbil, poprosím o váš like a budu se těšit zase příště. Mějte se krásně, ahoj!